Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního tutoriálu a od dnešního dalšího barevného a výrazného looku. Léto je vlastně časem festivalů a já si myslím, že právě takovejhle look by byl na nějaký festival úplně skvělej. Samozřejmě je to trošku bláznivý, trošku výrazný a docela dost barevný, ale musím říct, že právě teďko na to letní období se mi tyto looky velice líbí a i třeba na nějakou večerní party nebo podobnou příležitost by podle mýho názoru byl úplně skvělej. Prim právě v dnešním líčení hraje fialová a růžová. Jak vidíte, já ji mám dneska teda i ve vlasech, mám teda klipy, protože jsem je obarvila vlastně nebo natónovala na polovinu na fialovo a polovinu na růžovo. Právě z toho důvodu, že jsem si říkala, že na léto to bude docela hezký oživení. A tak jsem dnešní líčení sladila právě tady s vlasy a ještě jsem ho trošičku rozbila modrou spodní linkou, která se mi k tomu velice líbí. K tak výrazným očím samozřejmě už volím jenom neutrty. Tak já doufám, že se vám dnešní tutoriál bude líbit a jdem na to! Tak já jako vždycky začínám bází pod make-up, toto je Angel Veil od NYXu. Tuhle bázi mám strašně moc ráda, protože je úplně skvělá na suchou pleť, jelikož krásně hydratuje. No a nyní nanesu na pleť make-up a já nejdřív trošičku navlhčím štětec fixačním sprejem, protože tento trik udělá make-up a celou aplikaci mnohem více hydratační, což je pro mou suchou pleť žádoucí. No a potom už klasicky nanáším flat topem na celý obličej. Na kruhy pod očima a pupínky dnes použiju nový korektor od Too Faced a toto je Born This Way. Já mixuji dva odstíny a zapracuji beauty blenderem. Musím říct, že korektor má úplně nádherné krytí a fakt se mi líbí. Akorát teda je takovej na to oční okolí pro mě už malinko suší. No a teď už samozřejmě celé dílo zapudruji, aby mi všechno perfektně drželo. No a to zapudruji klasicky tmavším pudrem a na oblast pod očima použiji světlejší žlutý pudr z NYX konturovací paletky. Klasikou je u mě samozřejmě také úprava obočí, na to už jste zvyklí. A já používám Goof Proof tušku a potom Gimme Brow Gel, obojí od Benefitu. Hrozně moc jsem si to v poslední době oblíbila, takže v podstatě by se dalo říct, že nepoužívám nic jiného. A jdeme na oči, které dnes budou hlavní hvězdou celého líčení. Já začínám Naked Basics dvojkou paletkou od Urban Decay a nanáším prostřední světle hnědý stín do přechodu. A také na spodní linku. Dělám to z toho důvodu, aby potom barevné stíny se mnohem lépe blendily a rozpíjely mezi sebe. No a teď si vezmu světlý stín od značky Freedom, který je trošičku třpitivý. Je to odstín Base 202 a ten nanáším do vnitřního koutku. Poté samozřejmě sahám po nádherné barevné Urban Decay Electric paletce a z té si beru tu nejzářivější neonovou svítivě růžovou, kterou nanáším malým plochým štětečkem přesně na vnitřní třetinu víčka. No a potom ji rozmazávám směrem do vnějšího koutku. Vidíte, že ta barva vážně má krády a že takhle to vypadá zatím docela zajímavě. Poté si beru takovou růžovo-fialovou a tu nanáším hned vedle té zářivě růžové a opět takovým menším plochým štětečkem. Já vám když tak dolů vypíšu čísla, abyste věděli, který je na to nejlepší. No a poté sahám po tmavě fialové a tu dávám do vnějšího koutku tuškovým štětcem. A pořádně rozmazávám jak do ohybu víčka, právě na tu hnědou a poté ještě do středu víčka a tím se mi barvy úplně perfektně na celém oku propojí. Spodní linku jsem se rozhodla udělat v modré barvě, ale ne v ledajaké, ale v zářivě neonově modré. Takže tu nanáším tedy tuškovým štětcem a poté ještě vnitřní vodní linku vykreslím neonově modrou tuškou od Bourjois. Stínování očí zakončím světlým vanilkovým stínem přímo pod obočí, který nanáším s koseným štětcem. Protože barvy na víčku jsou opravdu hodně bláznivé, tak je třeba je oddělit od duhovky černou linkou a já v poslední době úplně nejraději používám matnou černou tekutou linku právě od NYXu, která skvěle drží a je intenzivní.
Samozřejmě už jenom doplním řasy, respektive nařasenkuji řasy a toto je The Real Mascara od Benefitu, kterou mám velice ráda a protože je look hodně výrazný, tak i nalepím umělé řasy a já jsem použila Studio Effects Bispies od Ardelu. Ardel je vůbec asi moje nejoblíbenější značka na umělé řasy. No a vrháme se na obličej a ten já vybronzuji bronzerem od Too Faced v odstínu Medium Deep, který já teďko používám skoro každý den a vážně je úplně skvělý, má nádhernou barvu a já na ně nejraději používám M54. Na líčka nanesu nádhernou růžovou tvářenku taktéž od stejnojmenné značky. No a líčka se samozřejmě zaslouží také trošičku toho rozjasnění a já používám tuto rozjasňující paletku od Sleeku a zní takový ten růžovo-fialový odstín. Tahle paletka je prostě úžasná, to je lesk jako blesk, jak vidíte a je fakt nádherná, jestli jste na rozjasňovače, tak se na ní určitě podívejte. No a teď už jenom vykonturuji rty, mám takový pocit, že toto je tuška od Essence Lovely Frappuccino, kterou jsem si koupila nedávno a je naprosto božská. Já miluju tušky na rty od Essence a také jsem si pořídila tyto nové velvet sticky a vám se právě hodně moc líbily tyto rty v tomto líčení, když jsem dávala fotku na Facebooku a Instagramu, takže já jsem nejdřív přejela tmavší barvou vnější hranu a potom dovnitřku jsem použila tu světlejší. No a tím už máme celý look hotový a podle mě bezvadně hravý, co říkáte? Dnešní video úplně všechno. Určitě toto líčení vyzkoušejte a jestli ho budete zkoušet, tak mě označte nebo otagujte na Instagramu, já se hrozně moc ráda podívám na vaše výtvory. Mějte se krásně, já vám děkuju za zhlédnutí a těším se příště. Ahoj!